Serus, zdraví tě Dollar Prince, zdravím všechny diváky Očko Black, tohle jsou moje nejoblíbenější tři videoklipy. První je Tupac, jde map. Westside, brácho. Do piči. Druhý klip je Millions, Bando Spot, Drill. Anglická věc, za mě jedna z nejlepších, co teď vyšla. A třetí místo je horká novinka, brácho, s Rytmusem, Zbohatni alebo Chcípni, lebo vzdechni. Zdravím vás všechny, Očko Black, Smíchov, čávo. Když nejeden, tak jdeme všichni zbohatí, anebo chcípni.